Pak jsem tu ještě nikdy nešel. Říkali, že byl pondělí večer. Aby se s ní líbil, jo? Ty vole, ty jsi se holil, nebo co? Kost, ty vole, máš trošku celou krvavou. A fouk si tam mať, jak si sa hovoril? Jenom na druhý straně si sa hovoril, co to je? Ja taky tak. Ty nemáš doma plyn. Plyn je firma. A ty, co to je plyn, tak zase hýčka. My jsme se slušně pozdravili u autobus, nebo ze mě půl, nebo to autobusu. To stálo hnedka normálně, platím to pivo kolegovi a ještě dva paňáky, jeden vyšel on a jeden vyšel on. No, máme hromadu. No, my máme. Pan nám bude referovat, panu. Že se pro měli rádi, že jsme měli kolem trošku. Ne, ty, tam to jede. A on ten jeden přestal dýchat, ne? Ležeš si do prdele všechny, ale nevíš, kolik to dokáže. Ale to říkáš pravdu, to musím s tebou. No to ale nikde nebylo, vol. My jsme to stáhli, ani na internetu nebylo. Profi, 4 zápasy dostal ten váš hráč. Kdo? Ten váš hráč minule, jo? Jo. 4 zápasy. 4, to je dost. Oba dva dostali 4, no. Jo. Ne, já myslím... My myslíme s Army. Jo, tak vědomu, já jsem myslel ten hráč tady. Já ti rozumím, já to pochopu. Moučka, já myslím moučka. Já to pochopu. Dobrý. Čau. Ty tady, Láďo, my už tě neznáme ani. A ty neslyšíš, jak to tady syčí nějakej sís. Lidé. Já ani nevíš, že jdem extra ligu. Hele, dejte nás do televize, já bych já... Chceš být zase mediální hvězda. Počkejte na to. Krasnické. A ten umřel, že mám, a on bylo kolik? No, já chodil furt tou hnědou taškou. No, na píšku. On dělal farmatu, co chtěl. Ten dostal.
Thank you.
Ej, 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 ej
Dobrý den.
Ajo, ajo, ej!
Thank you.
Thank you.
brání. Aha. 3-0. Vedeme. Jo. Souky, Elma, Jirka, myslím. Thank you.
Hey, hey.
Hey!
Jsem zraněnej. Natrženej zadní. Kvůli tebe jsem přišel Thank you.
Ale měl vypadat na hlavu. No, pánové těžko zesoudili včera, co řekla ta stará babka tam. No, kočku, jak včera měl podle, jo, tak řekla. Já nevím, že to poslouchali. Že proti tomu jako je, že kočka to a říkala, pánové a dámy, kdybyste viděli, že tady je mafia. Všichni Yeah.
A co v povrlek? Každý se nám známe štůlu vítězství jedno. Jedno vítězství, jo? A to je okres. Takže za Bčko tady budeš hrát, proti. Půjde B? A já nechodím za Bčko. Já nezvládnu dva zápasy. Když dáš góla, tak budeš natočený.
Pomoż! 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 Pomoż!
Dostaniesz
Jirko, můžeš? Ondro!
byl offside. Tego? Thank you.
Thank you.
Thank you.
No, budeme zavřít. Ale, chceš prášky na nervy? Pojď,
Gol. Hezky. Hezky.
Dobrý kupovali, já jsem si udělal. Thank you.
nevím, jak jsou vysoký dveře. No, abych, když tak... Ne, to je to dobrý, Vašku. Natočil jsi tam všechny goly. Snad jo. Výborný. Byl branek. Tak jeden. Víno! Ahoj.